Tak, přátelé, kamarádi, vítám vás u pokračování hry Midnight Walk. Minulo se nám kouslo, protože hra má prostě spoustu chyb. A nemohl jsem se dostat ze skříně, no. Úplně jednoduše, prostě se to hrybo. Takže doufám, že teďka to bude bez chyby a dostaneme se tam, kam potřebujeme. V minulém díle jsme zjistili, že zloděj zápalek vlastně byla malá holčička, kterou zabili takový ty zombie, ty stvoření ošklivý. Sice toho litujou, ale babička truchlí, nebo děda, nebo co to je. A chce slyšet naposledy její zpěv. Já jsem zkoušel přinést záznamník, v kterém byl uložený ta její písnička, což teda babička nechtěla. Budem říkat babička, nevím, jestli to je děda. No a takže jsem musel sehnat něco jiného. A to bude tato hlava, si myslím, že Džbánek do ní nahraje prostě tu melodii. Tím může zapálit ten oheň. A pošeptají to takový. No. A do tyhle skříně prostě, já nevím, jestli to je tím, že je takhle vysoko, nebo proč, ale prostě když tam lezu, tak se objevím tady ve skříni už, jako v ty správný. Dojdu na konec. A hodí mě to takhle pod zem. Zase znova, tyjo. Já se odsaď prostě nemám jak dostat. To je ale opravdu pitomý. Počkej, tak já zkusím resetovat pohled ještě jednou. Ne. Já nemám jak odejít. To je zoufalý, ty. No nejsem mimo skříň teďka, když tak vypadá. Jenom jsem vykouk jako že hlavou z virtuální reality, ale to mi nemá vliv na hru samotnou. Mě to prostě z ty skříně nepustí, no. Takže standardně se odcházelo tak, že jsem otevřel ty dveře, nebo jsem dal šipku dopředu. Tak a já když teďka otevřu dveře a dám šipku dopředu, tak se nestane vůbec nic. A když takhle popojdu dopředu, tak jsem u zdi reálně. No. A chodit prostě nejde, nemůžu. To mě fakt mrzí, ta hra, jakože je tak krásná, ale má tolik chyb. Tolik zbytečných chyb. Jo, tak já zkusím se sehnout, vycentrujem pohled takhle nízko. No, a je to furt stejný. Jsem zase u zdi reálně. Ještě bych mohl zkusit teda do menu. Dáme nastavení, hlavní menu, nastavení. Zobrazení, zvuk, ovládání, přístupnost.
Jestli neskusit přepnout teďka na jakoby stání prostě. Když to přepnu na stání, já nevím, jak se to dělá, ale to se dělá na začátku hry, tam je jasný, ale musí to jít i teď, ne? Kývání hlavy, sezení tadyhle to je, hele. Tak teďka to přepneme na stání. Yep. A dáme pokračovat. Trošku. No. Hele. To vypadalo. Vejškově už to je dobrý. Teďka stojím, tak jak mám. Já se zkusím teda zase zavřít, protože mě furt nejde chodit. Teda. No. To je pitomý. Nemůžu chodit, protože mi to ještě jako neopustilo tu skříň. Tak, chtěl jsem si zavřít ty dveře. No, to pořád nejde. Tak. Teď jsem vevnitř. Vycentroval jsem si pohled. No jo, našel, ale já k tomu nemůžu, že jo? Tak já se k ní dostanu. Já se potřebuji dostat za nějakou další sekvenci. Mně prostě nejde chodit. Ty vole, já už tam ani nedostanu teď. Pořád mě nejde chodit. Skříň už je zase někde úplně jinde. To je. Já tam nemůžu ani fyzicky do té skříně, já tady mám totiž věci. No. No dobře, a když bych to teda nějak tam došel, jako, já nevím, jak to mám udělat. Jenom potřebuju k ní dojít a dát jí tu masku, nebo tu věc. No. To je tak strašně zoufalý. Není jak, tyjo. Tak, ta skříně pokaždý za mnou. Tak, teď jsem vlez jakoby zpátky a chci jít ven. Nemůžu se ani sehnout, ani nikam jít. Bože, to je takový pítomný. Já si myslím, že by se stačilo dostat ještě blíž. Počkej, já tamhle půjdu do kuchyně takhle. Ono mě to asi vypne, ale za hranicema.
se vypne hra takhle, že jo. Ach jo, to je pitomý. To je pitomý. To je tak pitomý, že pitomnější už to nejde. Jak to mám udělat? Tak jsme skončili asi, no. Na takovýhle banalitě. Ještě můžu zkusit vypnout hranice. Tak jsem zpátky ve hře, ale pořád to nic nedělá, no. Počkej, a co když já to udělám obráceně? Tak. Jak by to mohlo jít? Prostě takhle fyzicky dojdu. Jo, jenomže to mě nepomůže. Ty vole. Já musím restartnout celý písíčko asi. To je debilita. Tak tohle je úplně nejdebilnější věc, co jsem zatím jako udělal. Nic, konec. Tohle je špatně. Zkusíme to znova.